Takže čau, já jsem Krobr.cz a vítám vás u dalšího tutoriálu na OMSI. Dneska to bude, jak si do OMSI udělat chrono event. Takže úplně na začátek se otevřeme OMSI 2, prostě přímo tu složku, kde máte umístěnou OMSI 2. Já ji mám umístěný v program files, Steam Apps, OMSI 2. Dále si teda najdeme mapu, na kterou budeme chtít dělat ten chrono event. A já si to teda budu dělat na svou mapu 14. Tuto mapu si otevřeme a zde vlastně stačí vytvořit jenom novou složku, která si bude jmenovat chrono. Tu si otevřeme a v ní si vlastně vytvoříme složku, kterou nazveme přesně tak, jak bychom ji chtěli prostě nazvat. Jakoby to, co se v tom chronu třeba bude dělat. Takže já si napíšu práce na silnici. Toto si otevřeme a do této složky si potom vložíme tento soubor chrono. V tomto vlastně budou jenom tyhle dvě údaje, kdy vlastně to první máte datum, které máte seřazený rok, měsíc, den, a to bude vlastně to bude přesně ten den, kdy jakoby to má začít a potom ten den, kdy to skončí. Takže když se potom v OMSI navolíte přesně nějaký den mezi, tak vám to přesně vyhodí tu mapu s tou prací na silnici. To si když tak ukážeme na závěr. A je momentálně. Kdybyste nevěděli, jak si přímo toto udělat, tak vlastně stačí se otevřet poznámkový blok a stačí jenom dát soubor, uložit jako dáte všechny soubory a napíšete si prostě chrono.cfg. A mělo by vám to normálně uložit v cfg. A vlastně když u tohohle, což je vlastně přímo originál, tak to vlastně máte malý, já jsem to napsal velmi velký. Potom tam prostě už napíšete jenom hranatý závorky, prostě start date a end date. Tak, to by vlastně už k tomuhle bylo všechno. Tak, každopádně, kdybyste si chtěli udělat víc, tak to normálně stačí překopírovat a nakopírovat to víckrát a prostě si to třeba jenom přejmenovat, jak byste chtěli. Teď se vlastně stačí už jenom přepsat datumy. Doufám, že to mám správně zapsaný. A teď se teda jdeme vrhnout přímo na editor. Takže načteme si naši mapu. Tak a teď jsme momentálně na zastávce Doležalova. Takže klikneme si na chrono. A tady to vlastně můžete vidět takto. Že tady vlastně máte označený jenom ten čas. Takže teď si klikneme na toto teda datum. To máme teda od 6. do 7. Já si tady nemám ten papír. Od 6. do 7. to máme mezi Doležalovou a Křižovatkou. Takže to je vlastně uzavřený tady. Teď si dáme objekty. Načteme si, myslím, že to je tady to. Ale teď si najdeme přesně ten objekt, který budu potřebovat. Já vám to ukážu narychlo. Prostě jsem si třeba dát takhle ty zábrany a vlastně tyhle ty zábrany tady budete mít jenom v ten čas. Proto třeba když se vrátíte opět na standard, tak to tady nemáte. Když si nastavíte ten čas, máte to tady. A to samý, když byste třeba nechtěli takhle jeden kus asfaltu, by the way, když máte otevřenou přímo tu tabulku chron, nemůžete nic dělat. Teď si přepneme na spliny, zkontrolujeme si teda, jestli to máme jako editing tady přímo na tom času. Dáme si spline a ty spliny vlastně, když označíme a dáme delete, tak se nám vlastně označí jako takhle čáry. A to nám vlastně naznačuje to, že přesně v ten den to tam jakoby vůbec nebude, ale jinak prostě v jiný čas to tam bude, když si třeba přebudeme na další, tak to tady je. Pokud byste si nevěděli rady a chtěli byste to vrátit zpátky, vrátíte to opětovným kliknutím na delete. Samozřejmě musíte být připojit na spliny. Tak, takže tak toto funguje a
Na závěr vám tady ještě ukážu, pokud byste se tady ztráceli v těch časech a měli byste jich tady hodně, jako momentálně já, a bude jich tam mít ještě hodně, takže si mapu savenem, zavřem, otevřeme si OMSI 2, mapy, načteme si teda tu naši mapu, otevřeme si chrono, otevřeme si tu danou mapu a otevřeme si poznámkový blok, na ten si nadpíšeme, na ten si napíšeme, že dáme dvě mezery a tu třetí píšeme hranatou závorku na mé hranatou závorku. Pod to si teda napíšeme jméno, které si dáme práce na silnici Doleželova až Křižovatka to mám. A pod to si uděláte jednu mezeru a pak si dáte description. To description vám za chvilku vysvětlím, kde se to bude nacházet a jakou to má vlastně funkčnost. Takže si napíšeme, dejme tomu, pak si dáme další, enter a dáme tam. Tak to hra na tu závorku, end, hra na tu závorku. Toto si uložíme, uložíme si to všechny, jako všechny soubory a bude se to jmenovat chrono. A to má vlastně i spolupráci vlastně s různýma jazykama. Takže když třeba v OMSI máte nastavenou češtinu, tak si tady jde přesně takhle podle té češtiny, když teda nezaručuji, že by vám to fungovalo. Ale nejvýhodnější bude, když třeba, když byste měli tu angličtinu jako já, tak si dáte ng, pak tečka, dsc. Tak, teď si najdeme tuto složku, stačí vlastně skopírovat tuto cestu uložitý a uložit. A teď už si stačí jenom zapnout OMSI 2. A vlastně to, jak jsme se nastavovali to name, tak to se vám vlastně bude zobrazovat v tom editoru místo toho, jak jste tam měli vždycky ty datumy. Tak místo těch datumů se vám, by se vám teda mělo takhle objevovat to jméno přímo. A teď si ukážeme vlastně, na co je to description. No a vlastně teď, když si tedy dáme Praha 14, já jsem si s tím nedávno hrál, takže jsem tomu měnil názvy a všechno. A teď si vlastně dáte to change date and time, tedy si dáte to 2018 a dáme si třeba 25.7. a dáme OK, tak tedy vám to vlastně napíše to jméno, tedy vlastně máte to description. A to by asi z dnešního videa tedy bylo všechno. Takže odebírejte, lajkujte nadále a u dalšího videa, čau.